My jsme, myslím, informovali už na jedné z tiskových konferencí o tom, že z vyšších daňových příjmů i letos podpoříme naše památky. V tuto chvíli rada odsouhlasila příspěvek 1 000 000 korun na opravu střechy v zámku ve Stolínkách. Ta oprava na zámku ve Stolínkách probíhá už od roku 2012 s tím, že první příspěvek od kraje dostala obec na opravu v roce 2013 250 000. Od té doby ty příspěvky rostou a mám velkou radu, že se podařilo letos v radě odsouhlasit 1 000 000 korun. Vy to tam určitě znáte, ten zámek ve Stolínkách, to je velký objekt, který prostě, když se řekne 1 000 000, tak je to kousek střechy. Ale samozřejmě těch památek v kraji je tolik, že my bychom potřebovali mnohem víc peněz volných na to, abychom ty opravy mohli nějakým způsobem podpořit. Konec konců budeme o tom mluvit i v dotačním fondu. Ale rozhodli jsme se k takto jaksi mimořádným vyšším příspěvkům a rádi bychom, pokud to finanční situace umožní, v tom i v dalších letech pokračovali tak, abychom mohli podpořit opravu takovým způsobem, že to tam prostě bude nějak vidět. To kritérium jednak je seznam Národního památkového ústavu, těch nejohroženějších památek, a u těch druhých památek, které jsme podpořili, tak to vyšší částkou je to ještě to jsem nastavila při příchodu do funkce, že bych opravdu ráda viděla, že ten vlastník ví, co s tím chce. To další využití pro život, ať už té komunity, nebo té obce, nebo města, což se zatím teď ve dvou kolech podařilo, ať už u té sušárny Chmele v Dubé, nebo u toho zahradního domku na zámku v Jelavnici. Tady je to ta klasická památka, která je na seznamu Národního památkového ústavu a my se budeme snažit ji i v příštích letech nějakým způsobem podpořit, protože tam skutečně ten stav je, tam je to o stovkách milionů. Máte otázky? Jano, to tam je, kolik bude stát, ale víte tam, kolik vůbec máte k dispozici v rezortu právě na podporu takovýchto projektů? Ono je to tak, že se to, že ty prostředky hledáme ve vyšších daňových příjmech anebo v rozdělení hospodářského výsledku. A to se stalo i letos. Ta podpora vlastně šla z těchto dvou etap a nejsem schopná dopředu říct, kolik tam na to bude. Záleží na tom, jaké budou daňové výnosy, jak se bude hospodařit. Já bych možná rád zdůraznil, že to je podpora mimořádná, vlastně mimo samotný dotační fond. Jeden z těch důvodů, který tady ještě nezazněl, je v podstatě to, že pro obec Stolínky a vzhledem k její velikosti a rozpočtu je přespravování této památky poměrně složité a bez toho, že by se k tomu kraj postavil jako i v touhletou formou mimořádné podpory, by pro obec možná ten úkol byl nad její síle, takže je to mimořádné. My samozřejmě při rozdělování hospodářského výsledku a vyšších daňových příjmů vždycky zvažujeme, kolik těch peněz mají do našeho majetku a kolik peněz můžeme si v podstatě určit na podporu majetku, který krajský není, tak vždycky se ta rovnováha hledá poměrně obtížně. Myslím si, že kdyby do všech památek v kraji šlo celých těch 350 milionů, které se rozdělovaly teď z vyšších daňových příjmů, jak by to bylo ještě pořád málo, tak jenom tak na to, abych to dal nějaký souvislosti.